Ano, mě většinou baví každý rok to stejné. Můžu potkat své oblíbené googery. A letos se velice podařila i hra, co máme většinou takovou stezku se šiframa, tak ta byla skvělá. A návštěva Karlštejna, já jsem tam v životě nebyl, takže to za to se byl velmi rád. Ale Gugstok je většinou o lidech, takže to jsem si moc užil. Krom party lidí, která tady je a která je vždycky skvělá, tak se mi hodně líbila šifrovací hra. Ta byla super, taková večerní procházka, akční docela, a drinky večerní, co si připravil Jirka, ty byly taky skvělé. Na letošním Gugstoku se mi nejvíc líbila naše sestava, která tady byla, úžasná sestava lidí. Pak se mi líbilo, můžu dvě věci, pak se mi líbil Dannyho chomutovský výlet s překvapením. Hodně lidí říká, že Gug je druhá rodina, a já to v podstatě můžu potvrdit. Prostě ve společnosti lidí z Gugu se vždycky cítím úplně skvěle a je to prostě strašně nabíjející a boží. Hele, společnost je jako každý rok vybraná. Ještě tady můžeme vidět balící se poslední exempláře a bylo to super. Prostě každý Gugstok je skvělý, protože se potkáme. Jak říkám, já jsem si hlavně užil ty lidi, takže já jsem byl rád, že jsem viděl zase lidi, které jsem třeba rok neviděl.
a společnost to byla bezvadná, večer jsme se jako fakt pogrilovali, zasmáli, hrali jsme různé karty, procházeli jsme se a se všema jsme jako řešili různý jako docela zábavný témata a nasmáli jsme se, minimálně jsme se nasmáli, když jsem skládal stan, ale to už jsou takový jako nebezpečný příběh do dalších roků. Jinak, protože co se stane na Gookstoku, to zůstává na Gookstoku, takže část říct nemůžu. No a taky by měli dorazit, protože tady můžu vidět děti a hlavně užít si prostě tu vzájemnou společnost, co se budeme, ten osobní kontakt prostě ničím nenahradíme. Protože je to taková nejvíc rodinná akce, kterou Gookstok má. Tady se jako člověk uvědomí, jak Gook je vlastně jako velká rodina a všichni si můžou pomoct, všichni jsou prostě na sebe strašně hodní a užívají si to spolu. Pokud ještě ti lidi neznají ten pocit být ve společnosti jako skvělých a nabíjejících lidí, tak právě proto, aby ho poznali. Ahoj. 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 Došli jsme k bezdomovce Vindrovi a jdeme plnit první úkol. Mega žirafa na silnici. Paráda. A ty nám teď řekneš, kam máme jít dál? Ty nám dáš hladanku? Já mám tam nápad. On umí mluvit, tak je němej. Tři písmena má však pozorosidej. Z naší abecedy jen dvě používej. Jdeme na další štaci, je to Zoho Park. A už vidíme bezdomovce Jirku a bezdomovce Ren. Dáme květinu. No. Jménem Hadinec. Hadinec. Kdo nám přinese fotku? Hadinec. Dětí, která se jmenuje Hadinec. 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 Tak dostane odměnu a bude pokračovat dál. Hadinec. Další blbost, kterou vymysleli, jo? Má svou loď a má i chor. Zažil Karla, to není for. Chor, něco se zpíváním. A loď? To bude nějaký kostel. To bude nějaký kostel. Ano. Bude to kostel? I moudrý jsou. Řeknete nám všechno dobrovolně, nebo na vás počneme bevu, ať vás roztrhá. Vidíš, už se hrne. Už se sápe. Máme ne, bevu. Pícha.
bude dít, když se ztratíme? No, ztratíme se. Budeme ztraceni. A teď budeme co dělat? Budeme luštit? Budeme hledat kostel svatého Palmáta. Kostel svatého Palmáta. My budeme hledat stezku k němu, protože to nechci takhle dlouze obcházet. Nebudem to obcházet. Jára ten jde vepředu, protože už to chce mít za sebou. Eliška luští mrzovku. A já ji neumím. No to nevadí, ale víš, kde ji umí? Stric internet, přesně. Aha, tak. Gugu? A co, to je všechno, co? Jo. Najdeme, že? Gugu. Dani, já se kvůli tobě stám TikTokerem. A tady máme bezdomovce, Indru z bezdomovkyních. Kristýnou. Ahoj. To jsou všichni. To je vlogová část našeho bojového výletu. Momentálně jsme dostali papír, který začíná VTF. A jdeme na Žopík. A jdeme na Žopík. Žopíky jsou VTF, ne VTF. Pardon. A ještě máme Daniela, a.k.a. Gigačet. Bunkr, naše další stanoviště. Je to bunkr. Ježišpěl. Tak co, našel jsi ho? Potkali jsme druhý tým, je stejně zmaten jako my. No tak my jsme tady, tvařte se zmateně. Nikoho jsme tady nenašli. Co se zmateně? A tam už taky nikdo není, už jsme to tady obešli. A jsme se podívali do toho, nebo jako tam se nedá. Jo, a já natáčím Gačenu, jak natáčíš se sebe. Já nenatáčím sebe, natáčím tebe, ty trdlo. Ty budeš na videu, jak vůbec nevíš, co dělám. My jsme tady teď po otvírací době, takže to už asi tady nebude fungovat. Je to Žopík. Adela vyjadřuje pochybnosti o tom, zda jsme na správném místě. Věci společného a provějte to. Který věci? Ježíš. Tyto dvě věci společného a proveďte to. Takže koukejte to, koukejte se. Co je to? Běžte se, tady tyhle dvě věci mají něco společného. Tyhle dvě věci, co mají společného. Dá se s nima něco dělat dohromady a máte to udělat. Dá se s tím nějakým způsobem interagovat. Víte, co to je? Míša, mistr mě. Super. Čtí kód. No, čtěte kód. If progress is 100%, print, job well done, print, go to start, else print, ask to. Takže máme 100%? Jasně. Že jo? Jo. U kasety jsme zapomněli natočit video, jak jsme byli nešťastní z toho, že jsme si mysleli, že to je Žopík. Takže, a byl to bunkr, ale přitom na stránkách je napsané Žopík a až pak, když člověk rozklikne, tak bunkr, takže, no a, ale vyřešili jsme to rychle, protože nemáme žádné děti a protože jsme fucking awesome a ale pak nám nějakou dobu trvala ta šifra, ale přišli jsme na to ještě, než jsme opustili zatáčku od Rallyho k domovu. Takže tímto míříme vybavení kompletní šifrou a dořekni, jaká je kompletní šifra? Krásné léto ve společnosti Google. Ano, přesně tak. Míříme si pro svou odměnu. Doufáme, že to bude dobré. Pes má nohy, komár má. Jadu má. Takže co mají společnost? Některý chtělí 14 kilometrů. Nějaká čtyřka. Karavan číslo 4, dělej!